A já jsem Naki a dneska dám tady znova tomuhle tomu šanci Pet Simulatoru X. Ne, hrála jsem jedničku, chvilku jsem hrála tohle X-ko, ale ne, to mě moc nebavilo. A řekla jsem si, OK, víte co, je nový rok, tak proč ne, dám tomu teda šanci, sice už je to dlouho, co už je to starý, ale je nový rok, nový začátek, zkusíme to. Teda ne, nejsem fakt jako daleko, ale budu se muset prostě odsaď dostat, ne, mám otevřenou teda jednu tuhle tu bránu, ani nevím, kde to už dál pokračuje, spíš se podívám úplně na začátek, co tam je. Tak víte, když se připojíte fakt po benga dlouhý době a zjistíte, že jste jako poslední na serveru, to jako je celkem potupný, ne, že ne? Ježiš, to je tak cool, jak tady prostě nikdo není. Možná to je vlastně smutný pro mě, sakra. O můj bože, Christmas World. O ježiš, no tak to je mega cool. Ne, je to v tom něco jiného? No nic, já na to přijdu, ale ne, moje peti jsou tak trochu bačkory. Jsou krásný, splynou s tím zlatem, ale není to zrovna něco, či bych se měla chluvit možná. Hej, houby, ty vagově jste hned tady na začátek dostali peta, který je nějak jako mega dobrý, Leo, chápeme se. A už je to mnohem jednodušší, aspoň už dají nějak krabici. Teoreticky jsem asi teďka vyhrála v loterii, ale sebrala jsem tady nějaký sakra, ještě toho tady je hodně nějaký dárek, prostě ne, no tam toho bylo nějak extra hodně, a ne, že ne, já nebudu troška říct, já jdu si koupit tohleto. Ježiš, tak to je mega cool vejce. Golden Jolly Bean. Oh, cool, hej, bude taky dobrý. No, rozhodně furt lepší než to, co mám. Pomalu se vyměním úplně od začátku, než ne. Hej, já chápu, že mi tady všichni chcete pomáhat, jo, můžete se podívat v chatu, ale prostě já nevím, já si myslela, že už jsem taková proslulá tím, že nikdy nic od nikoho nechci kvůli tomu, že prostě ráda si to pořídím sama. Že co si budem? Furt se stojím za tím, že když si to člověk pořídí sám, tak z toho má větší radost, než když to od někoho dostane. Nevím, prostě se pak víc ten člověk snaží. Já jsem se teda teďka jako dostala už do druhého světa, budem tomu tak říkat, za těch 1 200 000, něco takového. A zároveň teda už si můžu vlastně pořídit pety za 1 602 000. Teďka skoro teda už víc, teda na ty 4, to už je jako mega krutě hodně. Ale tohle si myslím, že je OK a zatím to takový roztomilý všechno zlatý, jestli si malé a malou housku. Housku? Myš máme sakra jakou housku. Takže jako, kámo, lidi, když na mě narazíte, pokud to teda ještě někdy budu hrát, já jsem ráda, že mi to dáváte, ale prostě já si to chci koupit sama. Víte, jako to poznáte možná, že budete starší, je příjemný, když si koupíte něco sami a ne, když vám to pořídí někdo jiný. A teda musím pochválit, jste mega krutě přísný, že tady máte prostě jako fakt to mega hodně. Já jsem takový jako malý pivo proti vám všem, ale třeba se jenom taky k tomu dostanu, že jo, co my víme. Jakože máme tady na serveru mega krutýho typka, který tady prostě furt dává nějaký legendary pety a prostě člověk se řekne sakra, co? Kurde, kolik on musí mít prachu. Ne, já mám celkem dost a půjdu si pořídit teda za ty 4 miliony. Trošku se rozšoupnu, bych řekla. Trošku se rozšoupnu a teda pořídím si tady peta za 4 miliony. Teda zbudou mi sport skoro 2. Bylo by fajn, kdybych dostal něco dobrýho. Basic, nevadí, ale i tak je to prostě furt něco lepšího, než vůbec mám já. Už se trošku dostávám do toho, co jakože je to lepší prostě, jo, chápeme se, už to není až tak béčkový nebo až tak úplně potopný, už jsem trošku dál a trošku mě teda překvapilo, to si vůbec nepamatuju, chápu, že prostě už je to nějakou dobu, jo, ale mega cool je to, že prostě když vám to takhle když má ty partikly okolo sebe, tak prostě to dostává víc coinů, to je mega cool, nebo coinů, no prostě těch prachů, co tady jsou, že jo. No já si myslím, že mám tady jako fakt jako moc zeskou skvadru, nějakej Buddy, Loki, Leo, Chloe. Ježiš, to je tak roztomilý. Takže ne, hustý jména, že každý má prostě jiný. No nic. Chápeme se. Já prostě obdivuju všechno. Tady dokonce si dávám fotky, takže když se toho bych já tady hrála, získávala prostě koiny, tak si jdu dělat fotku. Jako, jo, jsem ráda, že tady jsou vlastně lidi, který vůbec neznám. Ale lidi, zdravím vás, kdo se tady uvidí, tak dík za hru. Teda nemám ráda ty lidi, co mi tady vyžírají moje věci, jo. To přiznávám, to nesnáším. Už si tady děláme fotku ve štrych, to je jako taky dobrý, proč ne, že jinak co se řízkou, hustý peti. Hustý peti. Já nevím proč, ale teď tady mám takovou, jakože chvíli, kdy si připadám jak nějaká celebrita, jo. Zdraček komický, jej, pojď taky kluku. Já bych ráda se nikam ještě posunula, jako chápu, že se nikam neposunula, aspoň bych chtěla sbírat ty coiny. Ne, ale tak hezká vsuvka takhle do videjka, lidi, udělejte si hezky fotku, jste i ve videjku, doufám, že se vám to líbí.
taková teďka ta dlouhá chvíle, kdy čekáte. Už můžu odejít? Už ne. No, super, můžu odejít, skvělý. Jdu sbírat zase coiny, protože to je just. Jako co bych určitě chtěla, což jako, ono se to tady krásně, ano. Budou tady někdy partikly tam, až na to v kašlu. Budou dělat tyhle ty a já si jdu pořídit teda druhýho peta, který je za 4 miliony, protože to chci. Že to si budeme do další zóny, to je strašně dlouho a na to prostě teďka jako nenašetřím. Oh, teďka máme takovou krásnou skvadru. Ne, každý to je jiný. Sakra, já myslela, že to je stejný. Oh, nevadí, dokonce tohle je korgy. Máme tady dvě krysky a dvě, nevím, co to je to poslední. Bailey, ok? Ale dobrý jméno. Oh, tak to vypadá hodně krutě přísně skrz to, jak tam jsou prostě ty. Ej, cool. Ty možná budeš jedna z nejlepších. Jinak všechny mám dvakrát RR a jednou dvakrát OI, tak je to dobrý. Tak je to dobrý, se myslím. Sice pochybuju, že by to bylo nějak extra dlouhý, spíš si myslím, že to bude jako krátký, jo, ale tak jako co si budem, no, hraju to po mega dlouhý, no po půl roce, díl. Tak to nebude nic moc extra, ale takhle myslím si, že na začátek je to v celku dobrý, bych řekla. Já chápu, že kdo tady tohle uvidí, tak jako si bude říkat, hej, ty jsi úplně na začátku, prostě ty jsi hrozná lemra, ale jo, jsem, ale tak berte mě s rezervou. Teď se to udělal, ježišmer, takhle na závěr videjka z toho máme server jenom pro Čechy. Jenom samý Češi, tak to se jen tak se mi nepovedlo už hodně dlouho, ale mega cool, dělala jsem si potečky. Pety jsem si taky pořídila, sice tady mám další slečnu, která mi nabízí pety, dík, i pokud na to budeš koukat, děkuju, ale i takhle pro tebe řeknu, nerada dostávám pety. Je to hrozný, ale nerada. Já doufám, že se vám to takhle aspoň trochu líbilo, takhle na začátek trošku jsem se zase do toho, no musím se prostě do toho dostat hodně, hodně pomalu, asi mi to nějakou dobu potrvá, tak doufám, že budete trošku trpěliví za to, jak to hraju a hej lidi, já se vám tady pochlubím, jo, šetřím tady. Abych se dostala za prvý do další zóny, takže jdu si otevřít další zónu, která je prostě za 35 milionů. A ještě mi zbyde pomalu 30 milionů k tomu, takže si rovnou koupíme nějakýho peta a chápu, zase někdo, já to hraju druhý den, jo, ale zase tady někdo, že jestli nechci lepší pety, že jim je strašně líto, že mi to strašně dlouho všechno trvá, ale... Kámo, mě to jako nevadí. Pety si tady nechám a já tam dojdu hezky ručně, aby se mi pety prostě neteleportly se mnou. A zároveň si tady musím vzít loot, protože ještě jsem si ho nevzala, takže uvidíme. Ok, tak to není až tak špatný, když jsem dostala tolik. Já si rovnou můžu teda koupit jak tohleto, a nebo za 45, koupím si za těch 19. Proto, ježiš, to je tak, to je mega, taky nás to mrým. O, oh, sakra, já furt mám štěstí prostě na ty basic, ale jako to nevadí, jo. Ono, zase tak dobrá, jako o tolik není oproti tomu, co mám. Samozřejmě chápu, že to bude zase nějakou trvat, když si něco našetřím, ale vůbec se mi do toho nechce, ale musí se nechat, jako už je to lepší, jo, už je to lepší, už mi to jde jako líp. No ale co, tak si tady hezky koukneme na novou zónu, protože stojí fakt hodně, nebo respektive stála hodně a... Musím si tady vzít samozřejmě odměnu, že to hraju už, nevím, nějakých 20 minut. tohle je fakt taková ta vesnička, Grinch vesnička, jo, víte, že já mám strašně ráda Grinche, tak tohle mi přesně připomene nějakou vesničku, prostě v nějakým tom severním pólu a čus a prostě cool. Sice jo, všechno mi strašně dlouho trvá, jako dlouho, jako fakt extrémně dlouho, ale ono to fakt jakože, někdo říct, no, stojí mi to za tu dřinu, si na to všechno našetřit sama. Sice jo, je to otravný a je to strašně nudný, ale já prostě... se kousnu a všechno to zvládnu bez vaší pomoci. Jako trošku jsem tady koukala na to, jak kolik světů se tady udělalo, kolik jich jsem jich teda prošla, jo. No vlastně skoro nic jsem neprošla. Takže, ne, že bych to chtěla napravit, to určitě ne, ale chci aspoň dokončit tenhle ten vánoční svět. Čeho bych chtěla ještě docílit, tak dneska bych chtěla určitě si pořídit toho peta za přes těch 40 milionů. Rozhodně tohle to určitě stíhat nebudu, protože to je fakt hodně, hodně času. A jinak takhle jako ještě takhle se vás zeptám, ty co v tom jako zkušenosti, jo. Když bych kupovala tyhle ty vajíčka jako jsou dobrý, jo. Ale věřím tomu, že jsou i lepší peti, než jsou tady z těch vajíček, nebo jak se dají vylepšit. Jdem si to pořídit. Pety jsme nechali dělat a za 45, ok, tak ještě nám něco zbyde. Ale samozřejmě bych chtěla, aby jsme měli trošku větší šanci na to, aby se jsme dostali prostě lepší od toho peta. Co si budeme, já furt mám, aspoň ten rare, sice na toho máte šanci 31%, furt je to dost, ale furt to bude...
mnohem lepší. A tak se mi to líbí, tak se mi to líbí. No tak ten ještě víc rostl, takový netopír, cool. Dobrý, tak aspoň teďka se nám to trošku povedlo. Samozřejmě chápu, že prostě lepší je, když máte větší šanci, že prostě dostanete lepší, jo. Bohužel na to moc štěstí nemám a nikdy jsem neměla, ale bohužel moje chyba to není. Za chvilku už mi chybí teda 2%, abych zase zlepšila svoji... jak byste nazvali, co je tohleto, jako vaše, nevím co, prostě něco vašeho, tak už budu, nevím, co to bude dál, ale doufám, že to bude zase něco lepšího. O můj bože, já jsem best, oh, tak to je krásný. To mi teďka připomíná, bohužel, nemám svoji mikinu, ale tam máme něco podobného, nějaký takovýhle, jak to říct, slogan, že prostě jsme best, jo. Každý z vás je prostě best. Upřímně, dá se tady dělat i něco jiného, než když takhle jenom čekáte, protože mý pěti nejsou až tak extra jako dobrý, ale dá se tady dělat i během toho, než vy čekáte, než vaši malí poskoci, asi to je takový malý poskok, když se to tak vezme. Tak dá se tady něco dělat nebo tak, protože tady se asi unudím k smrti, nebo si budu muset něco pustit, chápeme se? Nebo takhle, lidi, napište mi do komentářů, co děláte vy, když takhle hrajete třeba simulator nebo něco jiného a strašně dlouho vám to jako trvá, ne? Tak jak se zabavíte během té doby, jestli čumíte prostě do toho počítače, do toho monitoru celou dobu tu hru a čekáte, jo, už jsem v polovině, a nebo prostě děláte během toho i něco jiného, kde mi někdy přijde, že většina lidí dělá během toho i něco jiného, tak jestli to děláte i vy. No, jak tak to vypadá tak, že opět jsem skoro jako poslední na serveru. Když jsem se připojila, byla jsem asi v polovině, teďka už jsem skoro poslední. Ale nejsem poslední, to je důležitý. Pokud se tenhle ten hráč odpojí, tak jsem v háji a zase jsem nejhorší, no. Ale vlastně, co si budem? Jako, mě vůbec jako vlastně netrápí to, kolik já mám diamantů. Stejně ty diamanty teďka nevyužívám, takže nám je to vlastně k prdu. Víte co, jdu si koupit poslední opět a sice teďka to nebude až tak jakoby za hodně, ale skoro za těch 20 milionů, může víc nemám. No, co si budem? A nechte se mi čekat, jo, jednoduše. Teďka... Rera, ojde, to je takový hezký prasátko, na to máme 26%, to je zase mnohem lepší, zase o trošku lepší. Lidi, já vám slibuju, ne, neslibuju radši, já nikdy slibovat nemůžu, že to nikdy nedodržím. Zkusím šetřit. Po večerech budu asi hrát, tyhle, já nevím, no uvidíme, jak to dopadne. Ano, Zoe, štěkej si mi tady, krása, krása. No nic, já uvidím, co z tohletoho obecně, jako z tohle... Videjka úplně jakože to jako vznikne, protože vůbec nemám páru. No ale uvidíme. Já doufám, že se vám to líbilo. My se uvidíme u dalšího videjka, takže si mějte krásně a čus.